Opravy jsme zahájili v březnu letošního roku a ta první etapa je dokončená vlastně dnešním dnem. A ta první etapa je nejdůležitější, protože nešla nějak rozpůlit, rozetapovat dál, musela se udělat najednou. Takže v roce 2020 udělala se první etapa. Další dvě etapy máme vymyšleny do dvou let, ale když to bude díl, tak to taky jako ničemu nevadí. V ideálním případě si zazvoníme za dva roky od dnešního dne. Zvonice připravená ke spuštění, to znamená, byl vybudován nový základový dřevěný rošt. Ten dřevěný rošt byl opatřen dlaby, proti tomu na sloupcích a na spěrách byly vytvořeny nové čepy. Takže v tento okamžik ta zvonice se vlastně spouští dolů, kdy čepy zapadnou do dlabů a vlastně zvonice bude mít takový ten základní statický základ, prostě bude zpevněna. Pod tím základovým roštem jako novinka jsou udělány kamenné pískovcové základy, aby nám to dřevo, nové dřevo, neleželo na terénu. Mezi to bude potom proveden zásyp, který umožní větrání, aby nedošlo k té situaci, kterou jsme tady vlastně řešili, že ten základový rošt strouchnivěl tak, až že se dal prostě vyhrabávat a neměl žádnou statickou únosnost. Naše město přispělo na opravu zvoničky 778 tisíc korun.